Ahoj, zdraví tě Martin Tyšer, já jsem z Na stejné lodi a srdečně tě zvu na náš workshop 11.10. na Patriotech MSK, kde si řekneme něco o tom, jak se ze živnostníka stát autonomní firmou. Nazdílím tě náš příběh o tom, jak jsme se ze dvou živnostníků a na základě principů svobodné firmy stali opravdu firmou, která autonomně funguje a dneska zaměstnává 18 účetních. Tohle a nejenom tohle, naše vzestupy a pády, o tom si popovídáme na 11. setkání Patriotů na našem workshopu. Pokud tedy chceš, aby si nezůstal navždy živnostníkem, ale pokud chceš i budovat firmu, která bude fungovat někdy i bez tebe, tak přijď, jsi srdečně zván na náš workshop, jsme na stejné lodi a budu se na tebe těšit.